Já jsem Petr Samojský a chci vám nabídnout slovo na cestu. Slovo na cestu je potřebné pro život, protože život je jako cesta. Život je cestou od mládí do stáří, ze dne na den, z roku na rok, a to je skutečnost pro každého z nás. A když už člověk jde nějakou cestou, tak potřebuje nějakou navigaci, mapu, kompas, aby nebloudil zbytečně. A slovo na cestu vám právě nabízí takovou navigaci, orientaci, podněty. A je to příležitost pro každého zapojit se a přispět zkušenostmi, myšlenkami a názory. Tak vám nabízím to slovo na cestu.